Jaké máme pocity z prvního seskoku? Mám píči. Má nervy. Hele, tak máš taky ambulant. Už se to blíží, už je to na dohled. No, tak... tak... Jsi rád, ven co? Ty vole, on se to docela hýbe, ty prkna. Ty by bylo toho člověka, o kterého bys to moc zvolen netypoval. Odkud jdeš? Ale nekejte, přehoďte si boty a můžeme jít. Jdi jenom na ten automat. Sorry, prosím tě, dívej se na mě. Podívej se na mě.